starec lidi, starec mrakerky a mrakeři, starec kuřáci, nekuřáci, exkuřáci, absolutně všichni. Mike Corbin je tady s pátečním pravidelným vlogem. Wow, tohle byl šíleně hektický týden, ale úplně šíleně divokej. A já pro vás v rámci toho týdne mám pár updateů. Boom. Tohle je Aston RDTA. Podle mě obrovsky skvěle, neskutečně povedený atomizér. Někdo z vás mi řekl, pár lidí mi řeklo, hej Majku, proč jsi stěžoval na to usazení buildu? Stačí sundat z osky ten drát, hodit ho tam a nasadit zpátky osku. Ano, uznávám, stačí. Ale jsem pohodlný, rozmlsaný vapér a mám jisté požadavky. Takže asi tak. Jinak jo, jasně, hele, není to úplně nějaký extrémní problém ten drát nasadit, jo, není to, proto jsem říkal, že tomu nedám ani bod minus kvůli tomu, ale jako jeden tip pro vás, obrovský, když budete osazovat mešem na sání likvidu, čím jemnější meš koupíte, tím líp to potáhne likvid, to znamená, když dám 400, tak to bude úplně ultra mega, jo. A ještě se mě osvědčila jedna věc, nedávat tu ruličku opravdu hodně na husto. Takže jak jsme dělali ve videu pár otoček a kámoš mě k tomu dal super tip, Tomáš, Tome, díky, zasadit do těch kanálků, celý atomizér mít složený, že jo, a samozřejmě správnou dílku, aby to bylo akorát po kraj kanálku, a pak vzít špičatou pinzetu nebo něco, a hezky tu roličku toho meše roztáhnout, aby zapadla do celého kanálu. Protože tím potom, to je fantazie, tyjo. No a takhle se prostě, takhle si paní stoupne a neřeší. Každopádně, jakmile se ta rolička roztáhne, za A udělá se zase trošičku vyzmysta na likvid, za B ten prostor krásně vyplní a vám se nebude dostávat vape do tanku. Jo, jinak za mě opravdu wow, opravdu boží, neskutečná paráda. A my se mu ještě pověnujeme v rámci tuningu, v rámci úprav, protože ještě se dá dodělat podle svýho. A co jsem se díval na stránky Allianz Techu, tak si myslím, že v rámci popularity tohohle atomizéru časem budou k sehnání ještě různý šílený jedovatý topkepy, jo. Takže, hele, uvidíme. Uvidíme, co z toho vyleze. Každopádně je to jeden z mála atomizérů, který není extra drahý, který prostě nemá nějakou šílenou napláclou cenovku, ale je totálně povedený. Podle mě jeden z nejlepších atíků na chuť v tomhletom roce. Jo. Fakt normálně RDA 2.0 a podobně atomizéry nacpe, já bych řekl do koše, to ne, tyjo. OK, budu hodnej, nacpe do šuplíku. Paráda, bomba. Jinak to je spojený s tím, co budeme dělat příští týden. Já mám udělanou nějakou objednávku, uvidíme, jestli mi přijde nebo nepřijde. Každopádně příští týden se mrkneme na nějaký základní vape stav. Hele, mohli bychom se podívat, no to není úplně základní, na hár. Mohli bychom se podívat na hár, což je takový jako polohájent taky. A mohli bychom se podívat na vzduchy pro GX-ko, Typhoon. To znamená pondělí hár, úterý vzduchy pro Typhoon. Já jsem s tím fakt mega spokojený. Fakt mě to baví ten atomizér. Je to absolutně pecka. Ty RDTAčka mají něco do sebe. Jo, a když jsou dobře udělaný a pak vám neprotečou a podobně, tak proč ne? Tak bez reklamací, že jo? Honem, přes cestu. A GX-ko určitě patří mezi ty dobře udělaný RDTAčka. Já furt váhám jako, je těžší na osazení než Typhoon GT4, ale zase umí podat fantastický chuť, takže hej, jako, no, uvidíme, podíváme se na to spolu, jak z toho udělat MTL-ko, a pak se ještě podíváme, buď mě přijdou nějaký likvidy a budeme něco míchat, a nebo se podíváme na tuning Aston, jo, to ještě zjistím, na to, tomu mrkneme takzvaně lidově na zoubek. Já si jdu do Optimy pro něco, jak jsem dělal na Gear Vlogu ten test rychlosti karet, tak jsem si objednal tu správnou rychlou čtečku, že uvidíme, co z toho vyleze.
že bude video. Bude video ohledně čtecích rychlostí karet. A... No, čtecích i zapisovacích rychlostí karet. Tak, díky moc. Nechat se srazit, dobrý. Ještě zpátky k tomu vapingu. Jo, dezinfekce. Dezinfekce a... 106. díl Wave encyklopedie, nebo tak nějak. Super komentář, tam byl super doplněk. UVčko funguje jenom tam, kde to osvítí, tam to sterilizuje. Takže jak jsem říkal ve videu, absolutně nejlepší je ozon. Jasně, ale hej Luboš, Lubo! Hej Luba, je úplně zimně zabalený. Ale to UVčko funguje tam, kde svítí, to znamená ten atomizér v tom poštěrchát, na několikrát ho osvítit, atomizér, na ústek. Čau Lubo! Hej normálně Luba, je sněhulák, ty vole! Hej! Tak to je hustý! Čau, čau! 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 Hej, vánoční Luba! Vánoční balení, jdete na oběd? Jdem! Jasně, že jo, do zavřené hospody? No, jasně. Vykopneme si dveře, něco si uvaříme, jo! Vezmu si krabičku a budem dřepkín za lavičce. Ok, no, já zas povalím, protože prostě Luboš zavřel. Luboš si myslí, že na polední pauzu si může zavřít, jo, jako. Co je? Je běžná záležitost, kámo. Kde jsme? Tyjo. Nepokecáme, vole. Tak jsme moc nepokecali. Každopádně, ok, zpátky k vapingu. Je pár atomizérů, kterých tento rok řeknu, že jsou fakt mega. Že jsou super. A úplně se těším na závěr roku, až budu dělat nějaký ten výčet. Jo. A já mám třeba osobně hrozně rád high-end. Úplně obrovský. Jo, mám rád, když mám docela unikátní věci, mám rád, když z toho neskutečně dobře chutná a bohužel, říkal jsem to v jednom videu, třeba u Číňanů to není problém, u Číňanů umí taky dobře chutnat, ale lecos prostě není dotažený. Lecos by u těch atomizérů vždycky mohlo být lepší a vždycky tomu chybí nějaký kousek k dokonalosti, což mě docela rozčiluje. A zase na druhé straně vidím v tom dobrý čínský marketingový záměr. Vezměte si sled Berserkru. Nedá se říct, že by každá řada novýho Berserkru od Vandy Vapeu byla super a dobrá a skvělá. Na druhé straně po každý vokousíček vylepší. Jo? Což je prostě super marketing, protože mám super atomizer, který má nějaký malinkatý mouchy. A postupně ho vylepšuju, sem tam udělám nějakou slepou větev a takový. A je to mazec. Zde to třeba evropští high-endoví výrobci, ti se snaží udělat něco perfektního na první dobrou. Jo? A taky to občas nefunguje. Taky se dá říct, že třeba, hele, Legacy. Jo, já z něho byl nadšený. Problém je, že chvilku po Legacy prostě vyšel novější atomizer od Husser Vapeu, který ho pokořil z edice těch RDAček. Já miloval a do dneška mám strašně rád RDA 1.0. Jo, a RDTA a tyhle ty jejich atomizery se stejným dekem. Tak vydají Legacy, který je super, ale je takový jako... Ale jako jo, dobrý. A pak vydají RDA 2.0. A pak vydají Legacy 2. A já si prostě nemůžu pomoct. Z té série Legacy tu sérii RDA to neporazí. Neudělá to jakože nějaký boom, úplně wow, mazec, je to lepší. Jo? Občas to prostě taky nevyjde. Na druhé straně občas to vyjde velmi dobře. A zrovna Aston je toho fantastickým důkazem. Ten atomizér je povedený, je dobrý, je chutný, je levný. Já na něho nemám fakt co říct špatného. Protože jsem rozmazlený a zhyčkaný, blbě se mi do něho zasazuje drát. OK, dobře. Ale zase na druhé straně má úplně perfektně vyřešený ucvaknutí drátů, ten prostor na to, aby se mi nedřel dek, aby mě to nemohlo jít do zkratu, i když třeba u toho Dolerinovýho top capu to určitě do zkratu jít nemůže, ale víme jak. Jo, toto je, já bych obecně řekl, že Aston RDTA je nejlepší, absolutně nejlepší atomizér, aspoň je to můj názor, co zatím Allianz Tech Vapor udělal. Jo. Já jsem prostě od nich neměl nic lepšího, nic, co bych chtěl kontinuálně používat, co by mě hafo dlouho bavilo a z čeho bych byl úplně nadšený. Třeba RTAčko předtím byl takovej mutant mezi DL, MTL, ani jedno, ani druhý, ani táta, ani máma, ani kočka, ani pes. Chuťově výborný, ale ten vzduch prostě
Tady je to bomba, tady je bomba i práce se vzduchem. Jo. Wow. Podání chuti, hutnost páry. Tak mě zůstává chuť na patře, taky bomba. Já si u toho Atomizeru fakt nemám absolutně na co stěžovat. Ne. Ne. Třeba u GXka. Víceméně GXko bych řekl, že je takový jako velmi stejný, velmi podobný v rámci DLka. Tomuhle. Přitom u GXka si můžu stěžovat na plnění, který by jako mohlo být lepší. A rozhodně na co si můžu stěžovat u GXka je chybějící squonk pin. Jo. Tohle tady všecko mám, tyjo. I když tady taky není úplně kouzelný plnění, tady je to plnění takový jako... Tam trošičku vzduchem utekla kapka. Tady je to plnění takový strašně oldschoolový. Jo, na tom GXku se pokusili o takový jako new style, vynechat ten old school a dát prostě new style, jo. A... U ani jednoho z nich to plnění samotného tanku, když vynechám skvonkování, ale fakt plnění z lahvičky samotného tanku není OK, není vyřešený. Nebo není nějak jako na ultimátno vyřešený, nějak úplně jako mega bombově. Takže tak, no. Hele, OK, další téma. Máme k Patreonu. Máme danou hádanku. Úplně totálně šílenou hádanku a budu rozdávat hafodárku. No, takhle. Chtěl jsem patronům rozdat hafodárku, počkej, neproběhnu. Dobrý, díky. Ale nějak to asi jako úplně nevyjde, protože jsme s přítelkyní se Soňou vymysleli fakt nechutně těžkou hádanku a těch odpovědí tam úplně není moc dobrých. Ale za to jsme se pobavili, tyjo. Prostě jednoduchá hádanka. Absolutně strašně ložená hádanka. A zkuste to vy do komentářů. Jaké zvířátko najdeš v této říkance? Kolo mlýnský za 4 rýnský. Strašně málo lidí odpovědělo dobře. Ale hoďte mi do komentářů, co si myslíte vy. Protože takovýhle hádanky vymýšlíme standardně na naše patrony, nebo na moje patrony. A hej, je to vždycky strašná legra, streamers a úplně hrozně se pobavíme. A tím chci poděkovat obrovsky za podporu zároveň s tím. A za podporu, no, omlouvám se svým patronům, že takhle smučím takovýmhle hnusnýma otázkama a hádankama. A zase třeba minulý měsíc ty odměny stály za to. Jako dvakrát DNAčko, a tak dále. Takže tak, no. Hele, peníze z Patreonu nejdou jenom mně. Přitom vlastně primární určení peněz z Patreonu je na vybavení studia, na vape stav a podobně, na recenze, etc., etc. Opačně, já ty peníze používám na různý sponzorský projekty. Takže zoologická zahrada, budeme teďkom dávat sponsoring druhého zvířátka, takže už u dvou zvířátek najdete moji jmenovku, naši vaperskou jmenovku. A hele, teďkom útulek, jo. Ještě jsem nedořešil ty hasiče, já jsem tehdy slíbil, že pošlu hasičům nějaký obnos. Pošleme hasičům obnos. A jo, ty peníze jdou všude možně, ty nejdou jenom mně. Hlavně jdou na nějakou dobrou věc, že já si myslím, že třeba sponzorovat nějaký zvířátko, jako adoptovat nějaký zvířátko v zoologické, kam chodíme všichni rádi. Je prostě dobrá věc, jo. Pomoct pejskům v útulku, nakrmit nějakýho hafana, je dobrá věc. Jo, takže tak, no. Čert ví, jak to kdo vidí, já si myslím, že by se spousta lidí, nebo naprosto, asi naprostá většina z nás všichni, by jsme se měli řídit tím svatým zlatým pravidlem, když mám, tak dám. A mě za to přítelkyně vždycky nadává, ona mě říká, hej,
Ty bys to prostě všecko rozdal, tyjo. Ty jsi nenormální. Jo, to je prostě takový moje poškození, tyjo. A jo, od Patreonu, to se odběhnu dál, ještě jednou, velikánský díky. Nejen za mě, ale za všechny projekty kolem, obrovský díky. Ještě jedna věc, a tou jednou věcí je, že jsem si koupil gimbal, který bohužel nevyužiju. Takže buď to uděláme nějakou akci o gimbal, a to když nenatáčím na mobil, já potřebuji gimbal na akční kameru. Jo. Což pro mě znamená prostě trošičku jiný gimbal. Díval jsem se Moza M2, Crane M2, by mě obrovsky vyhovoval. No ale uvidíme. Uvidíme, natočíme recenzi na gimbal, takže nějaký videa budou z mobilů, tím pádem bude test mobilní kamery, bude test gimbalu, bude toho spousta, co se ještě odehraje na technickém kanále. Já teďka ani nestíhám vydávat tyjo na Gear Vlog videa, jo. To je prostě úplně mazec. Tam toho skáče hrozně moc teď. A ještě do toho dělám videa z Forzy. Takže jako wow, prostě nestíhačka. Tyjo, a patronský video dneska, přemýšlím, jestli bude dneska patronský video, když jsem tak narazil na to natáčení a na tu intenzitu těch videí a podobně, nebo jestli zase uděláme o víkendu stream. OK, hele, patroni, kdo koukáte, napište mě do komentářů, jestli chcete patronský myšlenky, jako video natočený zvlášť, anebo jestli chcete patronský streameček udělat zase a pokecat live. Jo? Puh. Hej, já si nemám teďka, co bych řekl víc. Hodně jsme pokecali o vapingu, o atomizerech, hodně jsme pokecali o věcech kolem. Co se chystá, vám teďka horko těžko řeknu, mimo toho, co bude příští týden za recenze, že jo? Ale jinak prostě s tím, jak je covidem uspanej celý svět, tak je to takový polomrtvý, tyjo, je to takový špatný. Beru to, už začínám jako snášet psychicky taky špatně, já jsem si to teďka dělal srandu. A teď už stát vyhrožuje lidem, kteří nepůjdou na testy, dostanete až 3 miliony pokutu a podobně, prostě to jsou likvidační flastry, tyjo. Vždycky bylo v zákoně ustanovený, že nesmíš dostat likvidační pokutu. Najednou to jde, ty vole, najednou to má každý v piči. Jo. Mně už to začíná připadat jako těžká fraška. Vymýšlený čísla nemocných a nakažených, testy, to je taky fraška, ty jsou napůl nefunkční, nepřesný, jo, izolace. Hej, podívejte se do jiných států, když budete mluvit o tom, jak je covid hrozně nebezpečný, podívejte se do států, kde se na to vyjebali a nemají žádný extra problém. Podívejte se na severský státy některý, jo, nebudu říkat nic, nechci strike, prostě nechci zpochybňovat nějaký rizika, ale hej, kolik umře lidí na chřipku, kolik umře lidí na covid, kolik lidí umře na AIDS, na choleru, na další nemoce. Já mám čím dál tím větší pocit, že si z nás někdo dělá šaška, obytního beránka a ovci. Fakt ten pocit mám čím dál tím větší. Nezlobte se na mě, soustrast všem, kteří přišli díky covidu, nebo s covidem, o člena rodiny nebo o někoho blízkého. Respekt ke všemu. Bez debaty. Jo. Prevence u nemocí je určitě potřeba, ale tím, co se tady zavádí, si organismus jenom devastujeme. Jo. A neposilujeme ho imunitně vůbec. Prostě. Absolutně nelogický. Absolutně pohrabaný. Tyjo. Začínám z toho být úplně nešťastný. Začínám z toho být depresivní. Buďte zavření doma, choďte do práce a držte huby, vole. Šlus. Jo, a ono to tak vypadá v celém světě, no v celém světě úplně ne, to je právě to, jo. Jsou země, kde jsou úplně v klidu a mají to, nic se neděje prostě, všechno je OK. U nás se hrozí přetížením špitálů a všema možnýma průserama, nic takového se nekonalo a konat samozřejmě nebude, jo. Na Slovensku, tyjo, nedobrovolné testování, první země na světě, která to udělala, testování, vole, plošný testování. To přijde fakt jak u blbečku na dvorečku. Jo, takový blbej, nepříjemný závěr. OK, něco pozitivního na závěr myšlenek. Lidi, bude dobře. Bude dobře. Ne, že bylo dobře, bude dobře. Někdy.
brzo. Nám, vaperům, bude dobře. Jo, mimochodem, to jsem taky četl teďkom od jednoho pana doktora, velmi váženýho, že, tak jak bylo řečený, že nikotin de facto blokuje aktivaci, nebo aktivaci, blokuje místa, kam se cpe covid, jo, tak víceméně nikotin by měl být prospěšný jako prevence covidu, tak najednou ne, je to hrozně špatně a je mnohem větší riziko, když jsi uživatel nikotinu, je mnohem větší riziko, že onemocníš. Najednou, to je zajímavý. Vždycky, jak se to hodí do krámu. Jo. Lidi, s úsměvem se rozloučíme. Takže to nejpozitivnější, užijte si krásný víkend. Užijte si pohodu, užijte si relax, užijte si, tak jak je to teďka, slunný, krásný počasí. Ať vám vyjde víkend, běžte na vejlet, odpočívejte, relaxujte, buďte v pohodě. Hlavně si nenechte zničit psychiku, všechno berte s úsměvem a s nadsázkou. Mějte se krásně, užívejte si život, rozmazlujte se. Rozmazlujte se, buďte jako Míša a rozmazlujte se. Hlavně nekuřte klasicky cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.